Ahoj, tak jsem tady s další výzvou. Všem strašně moc děkuju za nádherný video odpovědi na level 1 a level 2. Tohle je level 3, pořád je to ještě pro začátečníky, ale můžu to samozřejmě cvičit i pokročilej a čekám na 30 video odpovědí. Pojďte do toho se mnou. Tak a první cvik je jednoduchý a je to unožování vzad. Desetkrát na jednu nohu. A desetkrát na druhou. Tak, teď je to unožování v bok. Zpevněný. A desetkrát na druhou nohu. Zase zpevněný tady. Super. Výpady vpřed. Ty už jsme měli v minulý výzvě. Pozor, ať vám nejdou špičky před koleno. Můžete si dát ruce za hlavu. Nebo ruce v bok. Rovný v zádech. Devět. Deset. Tak. To je pro dnešek všechno. Těším se na 30 video odpovědí.